Dobrý den, já jsem velice rád, že dnes tady začíná veletrh uplatnění pro absolventy medicíny. Jsem takový nerozhodný typ, ale každá taková akce mi pomůže se rozhodnout. It's really helps a lot to be able to speak to the employees of the hospital themselves and get like real experiences from people that work there. Kind of find a direction for our future, which is great. Yeah. Já jsem přišla se rozhodnout, jestli bych chtěla na pediatrii do Hradce nebo do Náchoda, a myslím, že jsem se rozhodla, že je to pomohlo. A no tak jsem přišla, tak mi chytla paní z nemocnice Náchoda, která byla strašně milá a dala mi taštičku s něčím dobrým. A mezi tím jsem si dala nějaký jídlo a teď se těším na přednášku. A akce je úplně super, top. Organizátory jsou úplně úžasné a velmi příjemný. Hradecký veletrh je pro studenty skvělou příležitostí zjistit možnosti jejich budoucího uplatnění. Letošní ročník považuji za velmi úspěšný. Bylo zde necelých 500 studentů a 31 vystavovatelů ze všech koutů České republiky.